Různé složky v obcích a městech na Hlučínsku pořádají vždy na začátku roku plesy. Tentokrát se v kulturním domě v Dolním Benešově sešli místní, ale i lidé z okolí na mysliveckém plese. Dobrou náladu zde svými rytmy rozsévala skupina Deficit. Nebyl by to ten správný myslivecký ples, kdyby zde nebyly k dispozici různé zvěřinové dobroty. Pro ty, co mají velký hlad či malý hlad, máme guláš zvěřinový, pečeného jelena se zelím, takže já myslím, že jsou všichni spokojeni. V tombole tak pak také každý měl možnost vyhrát mimo klasických cen i nějaké to ulovené zvířátko. Pro lidi máme připravenou bohatou tombolu, jak zvěřinovou, tak věcnou, kterou nám věnovali sponzoři tady z okolí Dolního Benešova. Touto cestou bych jim taky rád poděkoval. A samozřejmě městu Dolní Benešov a tady vedení kulturního domu v Dolní Benešově. Kdo zavítal v tento den do Dolního Benešova, neprohloubil. Zábava zde pokračovala do brzkých ranních hodin. Lidé se baví, všichni jsou spokojení, kořálky dost barů, takže já myslím, že tady není žádný problém. Z Dolního Benešova Markéta Jeníková.